Já jsem hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nepokradeš. Osmé přikázání. Otevřte víc rány své, zvedněte víc svá na praží. Otevřte víc právě se. zvedněte víc na praží. A ten může stoupit slávě a může vstoupit a může vstoupit a může vstoupit, a může vstoupit On z mrtvých vstal, z každou nás, mocností, že že víš, svá Praží. Ten může stoupit slávy král, a ten může stoupit slávy král, a ten může Že děkujeme ti za to, že nás vede ke svobodě desatero tvých přikázání. Prosíme tě, abychom i tomu dnešnímu rozuměli. Prosíme tě o tvoji přítomnost, o to, abychom slyšeli tvůj hlas, abychom rozuměli tvému srdci. Amen. Milí posluchači, milé sestry, milí bratři, hned na úvod výkladu osmého přikázání je nezbytné uvést na pravou míru jedno trvalé a opakující se nedorozumění. Přikázání nepokradeš bývá obvykle interpretováno jako ochrana soukromého vlastnictví, tedy jako zákaz své volně brát cizí majetek. Ve skutečnosti se ovšem majetkovými vztahy zabývá až samotný závěr desatera, až desáté přikázání. Nebudeš závidět, tak zní desáté, nebudeš dychtit po majetku svého bližního, to dnešní osmé přikázání nepokradeš, bylo starověkými židy chápáno jako zákaz jednoho velmi konkrétního specifického typu krádeže. A sice únosu, neboli krádeže člověka. To odpovídá také vnitřní dynamice a uspořádání desatera. Všechna tři krátká přikázání, tedy nezabiješ, nesesmilníš, nepokradeš, Varují před takovým jednáním, za které byl podle zákona trest smrti. A ten se za krádež majetku neukládal. My se tedy dnes přidržíme tohoto osmého přikázání, které tedy zní, podle staršího a původnějšího porozumění, neukradneš člověka. Vzpomeňme si, jaká slova znějí na začátku desatera, v úvodu. Já jsem hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. To je výchozí situace desatera. Izraelci vycházejí z Egypta, v kterém leda s čemu přivykli. Tak to bylo v dějinách Izraele často. Vždy, když se vyvolený lid dostal do područí či bezprostředního sousedství cizích mocností, pokaždé musel těžce a nevždy úspěšně bojovat o udržení své věrnosti hospodinu, o uchování své identity. Není náhodné, že Egypt nese ve starém zákoně ustálený přívlastek dům otroctví. Toto jméno ve zkratce vyjadřuje to, co je podle písma pro Egypt příznačné. Otročení, zotročování, nesvobodu vnější i vnitřní. Nejen jako úděl Izraelců, ale obecně jako určitý společenský řád a vztah ke světu. Boží lid byl sice hospodinem z Egypta vyveden k nové svobodě, my ale víme, že se to neobešlo bez nostalgického ohlížení. Izraelci načichli Egyptem, načichli otrockou a otrokářskou mentalitou. A právě proto, je nezbytné, aby jim bylo dáno hospodinovo slovo, které této otrokářské mentalitě stanoví určité meze. Proto neukradneš člověka. V případě izraelského lidu se přikázání týkalo pouze zákazu zotročovat své vlastní bratry Izraelity. V doplňujících zákonech je uvedena i sankce. Bude-li někdo přistižen, že unesl jednoho ze svých bratrů, synů Izraele, aby jej zotročil či prodal, pak ať ten únosce zemře. Odstraň ze svého středu zlo. Nemilme se, přikázání nepokradeš rozhodně nerušilo otroctví jako takové. Tento systém přetrval nejen doby starozákoní, ale otroctví, Kvetlo také v pozdějším křesťanském světě. Přikázání nepokradeš mělo omezit živelné, predátorské únosy svobodných Izraelců, ke kterým docházelo. To ostatně dobře známe ze starozákonního vyprávění o Josefovi, který sám o sobě říká: Byl jsem ukraden z hebrejské země. Takové únosy a krádeže. Pochopitelně nejen odporovali božímu daru svobody, ale také vážně ohrožovali pokoj a rovnováhu ve společenství. V zemi zaslíbené se proto měli izraelci tohoto zlého jednání vyvarovat. Proto nepokradeš. Co s tím my dnes? Vždyť se dnes otroci neprodávají a lidi na otrockou práci se už nekradou. Ale zkusme se vžít do tehdejšího svobodného člověka, kterého ukradli a udělali z něj otroka. Vzpomeňme si na pocity, jaké má okradený dnes. Většinu z nás už asi někdy okradli. Jistě si dovedeme vybavit ten okamžik hlubokého ponížení, který následoval, když jsme zjistili, že nás ošidili, napálili nebo podvedli. Přitom dobře víme, že jsou důležitější věci než majetek. Člověk by neměl lpět na tom, co má. Důležitější je zdraví, rodina, víra. A přece, přece se člověk jen velmi těžko srovnává s tím, když mu odcizí auto vykradou byt, nebo když ho nějaký podvodník připraví o peníze. Stačí, když nám někdo v tramvaji šikovně vytáhne z baťohu mobil nebo peněženku. Člověk má v tu chvíli hrozný vztek. Cítí se bezmocný a ponížený. by nám vzali kus života a síly, která ty hodnoty vytvořila. Něco jsme dokázali, něco jsme vytvořili, našetřili, Kvůli něčemu jsme se namáhali, z něčeho jsme měli radost, a pak nám to nějaký darebák klidně sebere. Jen tak si přijde k hotovému. Taková nespravedlnost. To, co my poctivě a dlouhou dobu tvoříme, toho se zloděj zmocní v jediném okamžiku. Okradený člověk se v tu chvíli cítí jako otrok. Výsledky jeho práce mu někdo zabavil a jemu nezůstalo vůbec nic. Původním a nejhlubším smyslem osmého přikázání je právě toto ponížení. Nesmíš ukrást člověka. Nesmíš mu vzít svobodu. Nesmíš ho nikomu prodat a zbavit tak možnosti, aby v životě něco dokázal. Starozákonním příkladem krádeže člověka je ten příběh o Josefovi. Jeho rodní bratři chtěli zabránit, aby se naplnili sny a poslání, které měl od Boha, nejdřívo chtěli zabít, ale pak jim přišlo výhodnější prodat ho do Egypta jako otroka. Do stejného otroctví se později dostal v Egyptě celý izraelský lid. Těm dokonce vzali nejenom výsledky jejich práce, ale i jejich vlastní děti. Být otrokem nebo vězněm a ztratit svobodu je obrovský zásah do života. Lidský život jakoby se v tu chvíli zastavil. Otrok a vězeň jakoby ani nežil. Této krádeže se v nedávné době dopustili na mnoha lidech nacisté a po nich komunisté, znemožnili jim studovat, podnikat, cestovat. Mnohé zavřeli na dlouhá léta do vězení. Také některým lidem z generace mých rodičů to doslova ukradli. Nejlepší léta života. Je to hrozný zločin nenechat člověka, aby žil, pracoval a tvořil, jak by chtěl a mohl. Podobnou krádeží důstojného života však může být i vykořišťování národů třetího světa, z jejichž práce často žila a dosud žije bohatá menšina lidstva. Ti lidé nemohou slušně žít, protože z výsledků jejich práce a dřiny prostě žije někdo jiný. V nejkřiklavější podobě známe sice toto okrádání lidskosti z praxe autoritářských totalitních režimů. Nebo náboženských sekt, ale bídou a hříchem křesťanů je i skutečnost, že na podobné okrajové identity docela zhusta narazíme také v prostředí církve. Často pod přetvářkou zbožnosti a touhy po kázni a řádu, která ve skutečnosti jen zakrývá panskou a otrokářskou mentalitu. Nedělejme si žádné falešné iluze, vždyť to je také obraz, který pro mnoho lidí mimo církev reprezentuje křesťanství. Církev je pro ně už ze své podstaty znesvobodňující organizace. Když u druhých potlačíme všechno, čím jsou výjimeční, když je zbavíme každé odlišnosti a zahradíme jim přístup k volné seberealizaci, když Kristovu fantazii zaměníme za poslušnost, tady cituji první kapitoly knihy Fantazie a poslušnost od spisovatelky Dorotei Seleové. Nezískáme tím pokornějšího křesťana a lepšího člověka, ale jen čárku v seznamu členů. Odlitštěné maso, O kterém je v osmém přikázání řeč. Položku v katalogu. Existují ovšem i sofistikovanější, méně masité podoby krádeže člověka. Je to každé takové jednání, ve kterém se jeden druhého sociálně, ekonomicky nebo, emo, nebo emocionálně zmocňuje. Na první pohled často nemusí být patrné, že se vlastně jedná o krádež člověka. Málo kdo se dnes ku příkladu pohoršuje a pozastavuje nad praxí zadlužování jednotlivců a zadlužování domácností. Na každém rohu narážíme na reklamy, které nabízejí okamžité a bezzáručné půjčky. Lidé, kteří se znouze nebo nerozumu nechají tímto voláním zlákat, tak často tragicky podvazují svou svobodu. Dnes už je sice nikdo neodvede v řetězech na trh s otroky, obsah jejich budoucnosti ale není od tohoto obrazu zas až tak vzdálený. Příkladů máme kolem sebe a často i v církvi dost. Rozlomte zámky brán otevřte víc a řídla brány dnů. Vydejme srdce svá, každý dech volá sláva k nefesu. Vezměme závoj chvál, královská roucha místo zoufá. Jestli co září tvář, vítejte krále, to my písní sní. Kdo je ten král, zářovně v počí? Ani toto ale ještě není ta poslední podoba krádeže člověka. Ještě stále je tady velká oblast únosů emocionálních. Je to oblast citlivá, protože se odehrává ve sféře těch nejintimnějších lidských vztahů mezi rodiči, mezi sourozenci, mezi partnery. A tady nám hrozí riziko vzájemného usurpování a ovládání. Nejsme jeden druhému obětí, či zlodějem, nebo únoscem v této oblasti? Vzdát se pokušení vzájemného ovládání, pokušení toho druhého si přivlastnit, ukrást pro sebe to není snadný úkol. I my jsme, podobně jako Izraelci, načichlí praxí tohoto světa. Právě zborové společenství je místem, kde se to jasně a často ukazuje. A někdy můžeme propadnout dokonce skeptickému pocitu, že to vlastně my lidé ani jinak neumíme. Že pod slupkou pěkných a zbožných řečí stejně nakonec zůstáváme tak trochu predátory a otrokáři. Z Bible víme, že smyslem lidského života je svoboda, ne pouhé přežívání. Bůh každého z nás stvořil proto, aby se mohl svobodně projevit, něco vytvořit, dokázat a naplnit. Nikdo nesmí zneužívat druhého člověka pro své vlastní cíle. Bůh tedy nezapomněl na Josefa a stejně tak nezapomněl ani na Izrael. Vysvobodil ho z egyptského otroctví a uvedl do zaslíbené země. Ke svobodě však patří také základní podmínky k životu. Tehdy to znamenalo mít možnost obdělávat půdu, pást stáda, postavit si dům, založit rodinu a živit děti. Základní podmínky k životu. To všechno Izraelec, vyvedený z Egypta, dostal. Malý díl zaslíbené země měl dědičně svěřený přímo od Boha. Krádež pole znamenala připravit ho o tuto svobodu, vzít mu základní podmínky k životu nebo zničit výsledky jeho práce. Zbavit ho půdy, stáda, domu, ženy, oděvu. Pokácet stromy, které vysadil, to vše ve svém důsledku znamená návrat do egyptské poroby. Nepokradeš nebylo o snížení hodnoty a množství osobního vlastnictví, ale o sebrání základních podmínek k životu. Krádež byla popředním všeho, co Hospodin pro svůj lid učinil, když jej vysvobodil z otroctví. Mohlo se ovšem stát, že člověk hospodařil špatně svěřené pole nerodilo, stáda zdecimovala dravá zvěř. Někdo byl tak chudý, že nakonec musel prodat sám sebe a někomu sloužit jako otrok. Ale i takový člověk měl od Boha právo na jístce, na poli jiného, bohatého. Osmé přikázání, nepokradeš, svým způsobem chránilo tyto zadlužené a do otroctví spadlé lidi, tak například Možíšův zákon říkal, že člověku, který dal do zástavy svůj plášť, musí být vrácen do soumraku, aby se v noci měl čím přikrýt. A navíc existovalo v božím zákoně takzvané milostivé léto, kdy se každých 50 let všechny dluhy odpouštily a vše se vrátilo do výchozího stavu. Otrok se vrátil jako svobodný člověk na hospodářství, o které přišel. Smyslem tedy osmého přikázání desatera je zaručit každému člověku nejen holý, ale také důstojný život. Život, který by nás mohl těšit, život, v němž by mohl každý něco dokázat a z čeho se radovat. Krást je možné i myšlenkové bohatství, kulturní dědictví, čest a postavení člověka. Krádež je podvodné získání něčí úcty. Nebo třeba život na úkor další generace. Za porušení přikázání nepokradež by se mělo považovat i odmítnutí pomoci člověku v nedostatku a nedostatek solidarity s chudými a utiskovanými, pokud sami máme dostatek. Lochman připomíná, že životní realita, kdy malí zloději jsou trestáni a velcí jsou často zákonem nepostižitelní nebo dokonce společností oslavovaní, by neměla být záminkou k tomu na osmé přikázání rezignovat. Krádež přikázání nepokradeš, Není Bible zakázána kvůli posvátnosti soukromého vlastnictví, ale kvůli posvátnosti lidské svobody. Osmé přikázání je boží záruka, která dává každému příležitost, aby mohl vytvořit něco svého, vlastního a jedinečného. Okrást bližního znamená učinit z něj otroka. Vždyť kdo někomu něco ukradne, ten jím fakticky pohrdá. Je to útok na jeho svobodu a smysl života. Čin krádeže je namířen proti Bohu, který nás stvořil a dal každému příležitost něco dokázat. Podle Mojžíšova zákona musel zloděj to, co ukradl, nejenom vrátit, ale i čtyřnásobně nahradit. Proto v Novém zákoně spasený zloděj Zacheus Ježíši říká, že čtyřnásobně nahradí, co komu ukradl. K tomu, abychom mohli osmé přikázání naplnit, je, myslím, dobré dbát tří věcí. Za prvé, nežít na úkor druhých. Každá krádež, každé obohacení, které není výsledkem poctivé práce, je důsledkem toho, že druhými lidmi pohrdáme. Zloděj je člověk, který nebere vážně bližního a nevěří, že i on má příležitost něco dokázat. V tomto smyslu je třeba zloděje nejenom trestat, ale pomoci zlodějům v tom, aby znovu nalezli důvěru ve smysl a možnost poctivé práce, kterou z různých důvodů ztratili nebo nikdy nepoznali. Většina z nás je vychována tak, že by druhého člověka neokradla. Museli bychom se stydět, kdybychom někomu vytáhli z kapsy peněženku nebo vybrali jeho bankovní konto. Ale mnozí z nás se příliš nebrání tomu, okrást nějakou instituci, ať už jde o stát nebo firmu. Ukrást sousedovi hodinky nebo kabát nám připadá jako zločin ale zkrátit stát na daních nám přijde téměř jako hrdinství. Jet tramvají na černo, telefonovat soukromně z pracovního mobilu, psát dopisy na nelegálním softwaru. Kdo z nás může říct, že má v té věci zcela čisté svědomí? V určitém věku mého mládí, když vzpomínám, mě bavilo jezdit metrem na černo. Ale pak jsem si řekl, že tím vlastně dělám z ostatních lidí hlupáky. Oni platí, já se vozím zadarmo. Když člověk okrádá státní kasu, omlouvá si to tím, že to nikdo nepozná. Ale fakticky tím pohrdá těmi, kteří si své povinnosti poctivě plní a žije na jejich účet. Tím ale neříkám, že má člověk platit to, co platit nemusí. Přesťan nemusí být dojná kráva, a pokud je legální způsob, jak se některým platbám vyhnout, není to nic špatného. Ale neplatit za to, zač většina lidí platí, znamená dělat na ně v duchu dlouhý nos. Tím se dostáváme k majetkové části přikázání nepokradeš. I dnes se můžeme inspirovat středověkým členěním lidí překračujících osmé přikázání na tři skupiny, jak to sepsal Jan Hus. Kromě klasické loupeže a krádeže cizího předmětu nebo peněz rozděluje zloděje na vyšší, kteří kradou nižším, na rovné, kteří kradou svým rovným a na nižší, kteří kradou svým vyšším. V prvním případě začíná seznam těch, kdo přestupují přikázání nepokradeš, u kněží a náboženských představitelů, kteří prodávají odpustky a jinak pokrytecky se snaží vylákat majetek z kteří jsou jim svěřeni. Dále jmenuje lupiče ze stavu světských pánů, rytířů a lidí podílejících se na vládě, kteří zneužívají své moci, aby svým poddaným brali víc, než jim náleží. Jan Hus říká, že na jejich zločinu mají podíl i ti, kdo jim rozkazují, radu dávají, je hostí a od nich kupují. Ti si zasluhují podle Husa stejný trest jako sami pachatelé. Do stejné skupiny řadí i každého, kdo nevyplácí povinnou mzdu svým služebníkům. Do druhé skupiny lidí, kteří působí škodu bližnímu sobě rovnému, Zadí Jan Hus na prvním místě lichváře, kteří pod záminkou obchodu vynalézají rozmanité lsti, aby mohli lidem půjčovat za vysoké úroky, nebo aby jim nepřiměřeně zvýšili cenu zboží za příslip odložené platby. Dalšími jsou v této skupině padělatelé peněz, lidé, kteří používají falešné váhy, prodejci falešného, poškozeného nebo skaženého zboží, a dále lidé, kteří svádí jiné k činnostem, které způsobují ztrátu pozemského majetku, jako kehře v kostky nebo podobně. Dnes by to byla hra na výherních automatech a další hazardní hry. Do třetí skupiny patří lidé, kteří se podvody vyhýbají placení daní, služebníci a zaměstnanci, kteří si nedovoleně berou z majetku svých pánů a nadřízených a Jan Hus sem řadí i manželky, které bez vědomí a vůle manželů berou rodinný majetek a to, i když ho dávají jako almužnu chudým. Jako perličku je možné dodat, že pokud je manžel obzvlášť lakomý, může jeho manželka ze společného rozdávat almužnu chudým, ale jen umírněně. Aby tím sobě a manželovi nespůsobila nouzi. Za druhé. Jestliže nekrást znamená dopřát druhým svobodu a radost z toho, co mají, neměli bychom to vztahovat jen na druhé, ale také sami na sebe. Tak jako si člověk nesmí sáhnout na život, tak jako nemá sám sobě lhát, podobně by neměl okrádat ani sám sebe. To znamená, nenecháš ze sebe dělat otroka, nestratíš zájem o svou budoucnost, nenecháš si život otrávit, nehodíš flintu do žita, ale také nenecháš se nikým živit. Jestliže věříš Bohu, který dává svobodu a radost z práce, pak pěkně ráno vstaneš a pustíš se do díla. Nebudeš naříkat, nebudeš se vymlouvat na různé překážky a těžkosti, ale využiješ času a možností, které máš. Nepřipravíš se svou leností a lhostejností o štěstí, radost a krásu, která je ti nabízena, když budeš pilný a odhodlaný. Nebudeš pohrdat požehnáním, které je ti z Boží milosti přáno. Vždyť jen člověk, který je šťastný a spokojený, dovede kolem sebe štěstí rozdávat a sdílet je s druhými. Bylo by hloupým zkreslením křesťanské zvěsti, kdybychom se báli užívat výsledků své práce a o nic se nesnažili. Člověk se nesmí chovat, myslet a žít jako příživník. Kdo má ruce a nohy, komu to alespoň trochu myslí, má se o sebe a o své druh a o druhé sám postarat. A jestliže se díky poctivé práci máme dobře, není to hřích, ale Boží požehnání a dar. Ten, který Ten který spí. Ten brzy přijde naší zálo, na všechny tvoje tvoje spáce, na všechny tvoje tvoje a za třetí, Bible nás nabádá, abychom si svého majetku vážili, ale nelpěli na něm. To se snadno řekne, ale hůř naplní. Člověk svůj majetek a výsledky své práce často neuhlídá, naletí podvodníkům. A pak následuje kruté vystřízlivění, které u některých může vést až k tomu, že se přestanou o něco snažit, nebo dokonce začnou sami krást, aby si své ztráty nějak vykompenzovaly. Okradený člověk je ve velkém nebezpečí. Že se z něj stane taky zloděj, protože přestane věřit ve spravedlnost a smysl poctivé práce. Do takových situací nás Bible, zejména Pán Ježíš, vybavil silnou protizbraní. Učí nás na svém majetku nelpět. Pán Ježíš netvrdil, že každý zloděj bude dopaden a škodu nám nahradí. Otevřeně řekl, že na tomto světě zloději řádí a kradou. Poradil nám však něco jiného, než ještě pevnější mříže. Radí nám uložit si svůj poklad v nebi, kde žádní zloději nejsou, ba dokonce ani moly, res tam ničemu neuškodí. Není to však laciný útěk ani rezignace. Zloděje je třeba dál honit a trestat, ale nesmíme se jimi nechat ponížit a připravit o radost ze života a práce. Kdo vidí smysl života pouze v tom, co vlastní, ten se bude celý život zlodějů bát. Mít majetek je boží požehnání a dobrá věc, ale ještě lepší je být na něm nezávislý. Křesťan by si měl umět představit, že o všechno přijde a přece ho život nepřestane těšit a bavit. Křesťan se učí věcí kolem sebe s radostí užívat, ale přitom ví, že je nikdy nemůže v pravém smyslu vlastnit. Přijímá je jako svěřený dar, má z nich radost, ale jeho štěstí a svoboda není v majetku, ale v Bohu samém. Jinými slovy Jestliže to, co máme, je boží dar a požehnání, pak o ty věci můžeme přijít, ale boží požehnání a přízeň tím nestratíme. Pravý poklad, který máme v nebi, je boží láska. Pro křesťany má podobu výkupného, které za nás zaplatil boží syn svou smrtí na kříži. Kristova oběť nám dala svobodu a jistotu, kterou nám nedá žádná, Vila, žádné bankovní konto. Boží přízeň a naděje nám dává vnitřní svobodu a sílu, i kdybychom snad museli nějaký čas žít na, za ostatním drátem, nebo nám řekli, že proti zhoupné nemoci nemáme naději. Tím spíš dá boží láska svobodu a zdravé sebevědomí těm, kteří přišli jen o trochu plechu, dřeva či našetřené peníze. Taková ztráta sice stojí za řeč, ale nestojí za to, aby se tím dal člověk otrávit a nepustil se příštího dne do díla s novou chutí. Pane Ježíši Kriste, ty si za náš život zaplatil cenu, která vysoko převáží všechno, co máme. Dal si nám jistotu, že i kdybychom přišli úplně o všechno, jakože jednou opravdu o všechno přijdeme, Náš život je vyvážen něčím vzácnějším, než je zlato a drahokamy. Tvou láskou a obětí. Díky, díky za tuto jistotu a svobodu. Amen. Lid, který chodí v temnotách, uvidí veliké světlo, Těm, který bydlí ve stínu smrti. Zvetle nás za světlo, neboť se nám syn narodí, víde bude nám dalo, Na ho ramení zbočine vláda bude mít na verme, ti úplní se božský. Pokoje vládce, rádce, Sám pokoje vládce, obec věčnosti. Jí blbý rádce, božský volatýr. Sám pokoje věčnosti. Duch poží na něm, spočiné, Vesjař s nádherným jménem. On bude světlem v teplotách. Na jarem, když bouře, před nízkou zlovou, bezstračnou skříší, na venem uprostřed pouště.